Staré Banda, Hágošovi a Grigarovi. Starý Libor skončil. Pořád si myslí, že může jezdit jak King, ale nemůže. A nedá si říct. Jsou z toho vyklepaná víc jak on. Já jsem to má tušila, jak jel dolů, že se něco stane, fakt. To jsi vyhřívané hefty v prdeli. Co ne. Tam dal nový špůn, že jo? A nebylo lepší dneska na šichtu? Bylo. Mohl mít vydělaný peníze, takhle budu muset vrazit peníze do motorky. Jaký? Já potřebuji páčku. No šák, to páčka nevyroste ti na stromě, na zahradce, na poli, nikde. Je to seru? 5 euro v Německu. Zradila mi stupačka, no. Ne, na ten vždycky, když vědu, no, tak to ujede, no, ale chytne se to. No, no, ale teď se to nechytlo, no. Ukáž, otoč se, trošku se to otoč. Tady, tady. Nazrány v prdeli. Co ti na to mám říct, Libore? Mamko, teď já jedu, jo? Opovaž se. Nic, musím tady dom. Asi. Dali, pusto jeď.